To samozřejmě. Něco no, vím. Ale když už jednou, tak přece nebudu nervózní. No to si člověk říct může, no. No a já jsem si to řekl a ono to tak vyšlo. No, to tak jako je dobrý pokyn. Honzo, nebuď nervózní a nevomdlívej. No tak no. Samozřejmě, že to člověk, já tak proto jsem se na to připravil, protože jsem si říkal, teď tam vejdu na ten koncert a když budu nervózní, pokazím to, tak si to pokazím, sám. Sorry. No, takže jsem se na to připravoval a užil jsem si to tam tak, jak jsem si řekl, že si to užiju, tedy jo. Každou notičku jsem si opravdu užil. Čekajte, řekněte mě, Pavle, vy když jste třeba nervózní, tak se to projevuje i na těch matech jako? Na ty struny? No já naštěstí nervózní nebývám. No, ale kdybyste byl jako když s tou rukou? Už, no. No tak, tak to může být dobrý, že máte takový vibráto trošku, jako ne? Možná až příliš rychle. Jo. Ano. A pak se třese ta pravá ruka. No to chápu. Jo, takže to je jako... Jo. To jste v podstatě v Kačaturianovi, když nechcete. Přesně tak. Jo. Takže to není úplně nejlepší. No to bych byl já. Tak já bych měl problém se trefit s myčcem vůbec na ty struny, ale určitý napětí člověk prožívat musí. Ne, to, určitě. To není v žádném případě o tom, že bych byl úplně jako, jo, klidnej, jako klidnej. Zluděnej, to ne, posaďte, to ne, to ne. Ale naštěstí se mi neklepou ruce ani kolena. Tak to je dobrý. Jo, to je dobrý. Občas, když hraju, tak se mi tady roztřese bránice nebo žaludek. Ano. A vlastně se potom, když se dostanu úplně jaksi na 200% do té hudby, tak se někdy úplně jako celý do toho položím a roztřesu. Ale to není nervozita, to není, je láska k hudbě. To já nemám, jak bych se roztřás, jako teda takhle, neumím zacházet s žádným nářadím, který by mě do toho tak přivedlo, ale... No. Ne, že bych měl nějaký pokyn, ale asi týden předtím, než jsem odletěl, tak mě požádali, abych jim poslal koncertní foto. A já už jsem jim všechny koncertní fotky už poslal dávno. Ano. A oni chtěli to koncertní foto jakože ve smokingu. Aha, a aby viděli, jak vypadáte. Nemám ani smoking. No teď už teda mám, ale nedá se v něm hrát. Takže kdyby po mně i chtěli smoking, tak já bych nemohl v něm vystoupit. Takže jsem jim napsal, že už jsem teda všechny koncertní fota poslal, opravdu odevzdal a že už jiné nemám jako a že teda nebude. Budu jako hezky. No a tady jsem viděl fotku, tak jste měl zlatou vestičku nebo jo, něco. Jo, myslím, že jsem dodržel ten svůj styl a přitom to bylo dobré pro Carnegie. Já to trošku srovnávám s Wimbledonem. Uh-huh. Tam vlastně taky André Agassi taky nemohl hrát v těch svých barevných šortkách, měl s tím velký problém, ale vždycky se samozřejmě sklonil před tím úžasným turnamentem, tak já jsem se taky trošičku taky. A já jsem v Americe 5 let studoval, takže já to znám samozřejmě a dokonce kdysi dávno jsem na těch prknech Carnegie Hall stál, už jsem bez lidí, bez koncertu samozřejmě, ale zkoušel jsem několik krásných nástrojů pro jednu kamarádku, takže jsem měl v ruce tenkrát dvoje Stradivárky a jedny Gvarnerky a tak jsem to tam jenom tak jako zkoušel. A tenkrát jsem si říkal, ještě to není ono, ještě sem nepatří v žádný případě. No. Tak ale tréninkově jsi to obšláp. No, měl jste třeba před takovýmhle koncertem, ale to asi jako před každým jiným, máte nějakou speciální životosprávu nebo něco? Protože bylo blbý tam přijít třeba z žaludeční nevolností, že jo? Ne, nemám, já jsem docela v pohodě. On je potřeba, aby muzikant a asi každý umělec, aby nebyl hladový. To jo, to rozumím. Že? No, protože pak by člověk hrál moc rychle a zase nesmí být moc najedený, protože pak by zase usínal u toho hraní. Tak to koukám, máte stejný. Stejný, ano. Jo, to je zajímavé, že to je i u houslí tohleto. No. To já taky si to musím hlídat. Abych tady do lidí nestrkám, je to jedno, protože to bych byl hladový, anebo jo, povídej, to nás zajímá. Ano, tam je ta zdravá míra takovej... Co jste měl dneska? No, já jsem ještě nejedl. Nejedl, aha, takže už bych si moc sedával. Nejedl se. Ne. A teď si představte, kolik lidí hraje na housle. Tak po světě samozřejmě. Jsou armády houslistů. Samozřejmě taky, no. Já jsou jsem měl, plný já jsem měl, pole houslistů. Je to pravda, že houslistů je hodně. Je houslistů hodně. A mě těšilo, že jsem byl pozván americkou produkcí, hrál jsem s americkým orchestrem, s italským dirigentem, takže a pro americké publikum. Takže a bylo tam něco opravdu jinak, jako v rámci těch zvyklostí právě, že orchestr byl americký dirigent? Ne. Měli jsme jednu zkoušku, generálku a koncert. Jo, všechno. Jako všechno stejně. Ano. A vy máte nějaké ještě specifické požadavky třeba na dirigenta nebo něco? Ne. No, to většinou ne. Já mám akorát na dirigenta, abychom skončili spolu. No to chápu, to chápu. Že někdy se stává, že... Jo, že on to nechá, vy ještě hrajete.
Ne, samozřejmě ten dirigent by měl doprovázet toho solistu, a někdy se stane, že já doprovázím toho dirigenta, jo, abychom právě skončili spolu. No ale... Tak mě odjakživa učili, že nesmím dát na sobě nic znát, a, protože ani uklízečka nesmí poznat, že se tam cokoliv děje samozřejmě, takže to jsem si vzal k srdci. A když praskne struna třeba nebo něco? No, když praskne struna, tak se to řeší, když hraje člověk tak sám nebo s klavírem, tak samozřejmě musí si víc strunu vyměnit novou. A s orchestrem se to většinou řeší tak, pokud se to dá, takže tam ten solista takhle stojí, že? A za ním sedí ti muzikanti a ty houslisti teda. Takže mně se to stalo dvakrát dokonce. Poprvně v Americe na koncertě, když jsem hrál Šostakoviče v první větě, takže jsem hrál, teď to udělal loop. A teď já jsem se otočil úplně automaticky k tomu prvnímu houslistovi, který seděl za mnou, tím pádem koncertním mistrem. On mi dal ty jeho housle, já jsem to dohrával na jeho. A potom mi říkali, že mezi tím ty moje housle šly jako štafeta od pultu k pultu, až k tomu poslednímu pultu. A ten poslední hráč odběhl do zákulisí, dal tam svoji strunu. A když jsem pořád hrál, to já jsem moc netušil, tak zase ty housle šly jako štafeta od pultu k pultu. A když jsem dohrál tu větu, tak jsem se otočil a oni mi takhle dali ty moje housle. Jo. Ne, to je krásný, ale jinak je to strašný, čili vy se otočíte, on vám dá ty housle, to je taková zvyklost, může se uklonit tady domů. Prakticky může. Že housle dones včas. Ale já si myslím, že vlastně to potom dopadá i tak, že ten koncertní mistr by stále měl ten nástroj mít, jo? Ano. Takže ten, kdo sedí vedle něj, ten asistent, mu dá ten jeho nástroj. Zase, takže je to taková celoorchestrální houslová štafeta. Podle posloupnosti a významnosti taky té pozice v tom orchestru, že jo? No, ale u vás je zajímavý, vy jste vystudoval DAMU, že jo? Přitom bez maturity ještě jste to stihnul. Ano. To je unikátní, ale je takových případů víc. Teda. Jo. Ono to šlo v určitým období, než jsme dali školství do pořádku. Tak v tom bordelu to ještě šlo, že jste si mohl udělat DAMU a ne maturitu. Ano. A vy jste si pak jaksi dělal svoje alternativní, a to děláte pořád. Nebo vy jste studoval alternativu vlastně, že jo? Já jsem studoval alternativní katedru. No. A to děláte pořád, ale že jo? Máte takový divadlo, anebo tu partu? Tak já to střídám, mě to baví, jakoby já se rád pohybuju napříč celým spektrem, od komerce. Ano. Až po alternativní, jako někde v nějaké fabrice, válet se v prachu a říkat nějaké repliky, mě taky baví. Jo? No. No a já jsem koukal, že... Hlavně, že to nemusím dělat já. Jo. Ještě dokonce možná říkat, díky tomu, pokračuj. No ne, tak to jsou někdy krize, to jak si k tomu patří, k herectví tradičně, že jo. To jste taky absolvovali? A krizi? No. No, jasně. To patří k herectví a zejména k začátkům. To je taková první jaksi průprava, je hladomor. Já na to hrozně rád vzpomínám. Vlastně. To bylo po škole a když jsme se vlastně jakoby hodně vymezovali, že jsme dělali opravdu jakoby ty umělecké věci a to byly v období, kdy jsme jedli týden brambory se zelím a vypínali nám elektřinu a mělo to něco do sebe, bylo to romantický, no. Jo, byl čas na to si popovídat, že jo? No, nehučel počítač a lednice v bytě. Jo, nehučelo nic. Nehučelo nic, no. Ale to znám tak. Ale vy říkáte brambory se zelím, to dělala paní, jo? A tam jsem pochopil, a to jsem se do ní zamiloval ještě víc. To šlo, jo? Jo. Čili byste byl na začátku nějak váhavý. To si doma vyřešte. No, jo, prosím. No, když jsme přišli domů a já jsem se podíval do té spíže a do té lednice a tam jako opravdu nic nebylo. Ano. A ona říkala, já něco udělám. Já říkám, no to jako, ale z čeho? Já něco vymyslím. A ona udělala prostě nějaký jídlo, které bylo dobrý, jednoduchý a vůbec nevím z čeho. Jo. Takhle, a šla mimo byt někam, nebo zůstala v bytě? Zůstala v tom bytě a vůbec nevím, odkud to vzala, protože v té lednici ani v té spíži podle mě nic nebylo. Ale já třeba nedokážu najít ani smeták a lopatičku, když to po mně chce. Takže možná tam něco bylo, ale stejně to pro mě byla záhada. No. Tohle, že nemůžete nic najít, to mám taky. Jo. Dokonce několik mých synů to má. Já myslím, že to je nějaký problém. Já nenajdu ani tu věc, na kterou koukám. To mám taky, no. No, jako já, když řeknete, není tady sklenice s limonádou, tak já taky na to koukám, řeknu, nevím kde. Ale když to nehledám, tak to najdu, ale nesmím si říct, že ji najdu. Tak to máte podobnou poruchu? No, podobně, no. No, jako koukám, ano, je to úplně stejný, jako nemá cenu to dál rozvádět. Ale já bych se možná napil, jestli můžu poprosit. Jestli teda... Prosím vás.
No, ale tak to vám tak nehrozí. Nedoporučoval bych vám dělat tu kampaň těch bankéřů, budou-li záporný úrokový míry. To nebude šťastný období. Tam už jsem mimo finanční svítra. Záporná úroková míra. No to, za to, že budeme platit bance za to, že tam máme peníze. Jo, tak v tomhle období bych bankéře nedoporučoval předvádět. Jo, jasně. Protože to budou lidi trošku podrážděnější. A nekřičej na mě zatím jakoby. Ne? Ne. Ne, tak oni si vás možná i předcházejí, že jste jako z banky. Jakože to pro ně může být výhoda, jako. No, že, tak že... nebo že byste jim mohl pomoct, že jo, jim poradíte jako bankéř. Nebo kam si to dát, ty no, prachy? No, tak to teda, to, ať se zeptají teda, no, já jim poradím. No. Ale vy, když jste studoval bez té maturity, že, tak jste si udělal DAMU. A kam jste šel po DAMU? Vy jste nechtěl do angažma? Já jsem nikdy nebyl v angažma. Nebyl. Ne. A já jsem ani nedostával moc nabídek. Já jsem dostal jednou nabídku, to bylo třeba tak jako těsně po škole. A já jsem jí odmít. Přestože mi všichni říkali, že prostě po škole nabídka angažma se neodmítá. A já jsem nikdy nebyl takový jako... A vy jste měl jít někam. No, do divadla. No ne, ale myslím jako do jiného města, ne? Ne, v Praze dokonce. V Praze? Bylo to v Praze. Aha. A já jsem na to nikdy nebyl, na takový ty druhý divadelní rodiny a ne? Jako být 15 let no, v jednom souboru. Mě vyhovuje tenhle ten projektový systém, že... Dělat. Tady dostanu nabídku, tady v tom divadle udělám představení a pak půjdu zase jinam. Něco jiného. No. No, ale vy máte to vaše sdružení o 105, nebo jak se to jmenuje, že jo? A to máte leta. To máme leta a to je vlastně mi jako supluje možná to angažmá. No. Ale to je vlastně parta kamarádů, který jsme už jako od DAMU a děláme spolu dlouho a různé věci. A jo, to mi asi supluje to angažmá. No tak teď jde o to, jestli se vám ozve ještě jiná banka, že jo? To už asi ne. To oni zas pak... Oni pak zase na sebe žárli, že jo? Myslím, že to je úplně jasný, jako žádná jiná banka mě nechce, protože jsem spojený s touhle bankou a ta moje banka by mi nepovolila do žádné jiné banky dělat reklamu. Prosím vás, a v téhle bance fakt máte peníze? No, jako mám, no. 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 Jako je vidět, že ta banka na tom asi nestojí. A vy máte účet kde, jestli jsem říkal? Jsi v pěti bankách. V pěti bankách? A máte i v té nejmenované jedné? Já mám ve všech a vždycky je pro mě důležité, jak na tom s elektronikou. Jo, jo. Jestli má aplikace pro všechny platformy, protože já měním platformy každý týden. Aha. Jsem nemocný, ale a vyžaduji, aby to bylo precizní, pak žádám, aby bylo jednoduché to spravování. Oni totiž se stalo, že ty, co byli nejlepší v tom trošku... Jo. Jako uvízli a mají to zbytečně komplikovaný a ty nový to dělají jednoduše. Moc nemám rád takový to osobní, jo. Ahoj, máš u nás prachy, vítáme tě. Jo, jo, jo. No, měj se pěkně, my jsme rádi, že seš tady a ty buď rád, že seš tady. No, takový to družení, mě to připomíná komouše hned, no. Jo, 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 jasně. To nemám rád a pak nemám rád někdy takový to neboj se a cvinkni do toho, takový hravý, jako. Jo, jo, jo. Peníze nejsou zase taková legrace. Ahoj, ahoj, dobře, jak to prošustrujeme. No. A pak mě každý 14 dní volá někdo, že je můj bankéř. Aha, a je? No každý 14 dní je to někdo jiný. Jo, jo, jo. A to nemáte? Ne, já ne. To ne. Já, mě nikdo nevolá naštěstí. No tak vám, když zavolají, tak je to na kampaň, to je lepší, než když volají mě. Že? No, tak buď, alebo, ale musím vám říct, že u té nejmenované banky jedný, tak tam to internetové bankovnictví je hodně dobrý. Já ho znám. Jo? Já znám všechny internetové bankovnictví. A kam byste ho zařadil na škále od 1 do 10? Je nahoře. Je nahoře. No a nebudu vám tady dělat vaší práci, vidíte, prvně dělejte. Není to špatný, ale nerad bych dělal zadarmo to, co vy děláte za peníze, že? Jo, je, tak jasně, to. Tak já vám pak něco... A vy máte nějakou banku, která vám je odporná, pro kterou byste to třeba nedělal? Nemám, já jakoby banka, která je odporná, no tak jako ta moje bývalá banka. Banka! Já jsem se teď lekl.
Ta moje bývalá, no, jakoby vlastně já jí furt ještě mám, tu banku, ale když prostě vlastně ten účet moc nepoužívám, on tak jako stojí a když přes něj něco jakoby pošlu, tak je neuvěřitelný, co já třeba za měsíc udělám jednu transakci tam. Jako. Ano. A to je neuvěřitelný, co ta moje bývalá banka mi na konci měsíce za tuhle tu jednu operaci pošle jako za poplatky. Jako. To je fakt jako neskutečný. A fascikl vyúčtování? No jako to, soupis. Jo, to už jsem zrušil, pošta, šetříme lesy. No. Ne, ale no tak to tak je, tak oni si za to účty z toho žijou, že jo, tak no, jsou to banky, no. Tak jste je propagoval, tak to znáte. No, je to tak. No, je to tak. Ale já bych se možná napil, jestli můžu poprosit. Jestli teda, já. Prosím vás, já vám rád naléju. Jo, děkuju. No ale tak teďko už jste se, ona vlastně i ta reklama vám asi pomohla, málo platný, že když je vidět, tak si ho všimnou i jiný, že jo? Mm-hmm. Prosím tady, chcete to si psát, nebo to, no necháme. A že vás vidějí i režiséři a podobně, takže ten herec vlastně tím, že je vidět, tak se připomene jiným, tak to mělo asi dopad i v té práci, ne? Mělo, no. Bylo to zvláštní, protože mě všichni hrozně varovali, když jsem říkal, že půjdu do takovýhle jako velký kampaně reklamní. Tak mi všichni varovali, že si mě všichni jakhle zapamatujou a že už nebudu mít žádný pracovní příležitosti. A ono to dopadlo úplně obráceně. Díky tomu vlastně začaly chodit pracovní, takže nějaký obecný pravidla se neplatí. Ne, to jsem vám chtěl říct, to, co vždycky raději všichni. Oni ráno začnou říkat, že se spletli. No, a zajímavý, úžasnou. Hezký příležitosti, žádný takový, jako dělat šaška někde jenom a takhle jako filmový. Dobrý. No, to tak je a to je ta absurdita toho, že ta představa, je pravda, že oni si vás někdy spojí s tím výrobkem, no ale tak no. U vás zrovna to není taková kalvárie. No to není, no. Že jo, já byl kdysi spojený s internetem a to bylo těžší. Jo. To na mě křičela taková paní přes ulici, včera to nešlo, o 4. Dobře, tak od kolika let jako trénujete? Já jsem začala ve 4. To je těžký, boxovat a mluvit, ne, že jo? Ne. Ve 4 jsem začala s karatem. A proč zrovna s karatem, co vás jako k tomu vedlo? No já jsem šla tam tak jednou s taťkou z družiny. Pardon, můžu si ještě jednou zkusit? Jo. Šla jsem s taťkou ze školky a viděla jsem nějaký plakát, jak jsem si ukázala, taťka mě tam vzala. A tím to začalo? Tím to začalo, no. Potom čili o 4 let? O 4 let to karate, v 10-11 jsme přestupovali z bráchů na kickbox. A poslední rok dělám ten profesionální box. No a vy jste profesionál, že jo? Teď už jo. Pojďte, dáme si takhle pravou pecku, jako... Jau! Ještě... Ne, jako... Pecku, tak pecku. No pecku, jako tak, pecku. Tak jako pecku. V televizi je všechno jako. To je v té televizi. Ona... A už jste měl nějakého partnera? Jo, tak... Jo. A co tomu říkal, že boxujete? Tak já si musím najít takovýho, aby se mu to líbilo, nebo líbilo, aby to nějak vzal. No, to o to takže... není, ale tam jde o to, že jo. Něco vás popadne a... To ne, to já jsem míromilný člověk, úplně jinak. Obrátíte se proti svýmu pánovi a je zlé, že jo? Mě doma pod malička krotili, takže... Nehrozí. To nehrozí? Mm-mm. Vy jste jako povahově klidná? Úplně, já jsem flegmatik úplně, takže... Vy jste flegmatik? A... Ten box jako ženský a mužský, samozřejmě tak je to rozdíl, že jste ženy a muži, ale jinak údery a to vás trénuje konečný, že jo? Jo, přesně tak. Čili to je stejný všechno? Je to všechno stejný, jo. Hák jako hák, na břicho. Zvedák, všechno stejný. Zvedák. A není vám smutno, když vidíte tam tu holku a teď ji jako zvedáte? Není mi smutno, no. Ona to chce udělat taky, takže prostě do toho s tím ringu jde. Nepřijde vám to? No, tak se skláně krejte, jako taky. Se krejte, no. A teď, když takhle, tak to vás nebolí? Ne. Tohle taky ne? Ne. Ani tohle vás nebolí? Taky ne. To hrozný, že? Podržím. To nejde. A i vyvrátím hlavu potom. Ne, mně to přijde úplně zvěrsto takhle do ženy, jako. Ale vy se pustíte do... A s chlapama trénujete někdy? Trénujeme, no. Jo. Vlastně spíš jenom s chlapama, jsme jen fakt jenom ty dvě holky v Ústí, takže... Potřebujete vlastně jako sparring partnery, takže... A oni do vás řežou jako do chlapů? Asi podle váh, no. Většinou větší chlapy, třeba ty super těžký, tak to, kdyby se do nás opřel, tak... No to nejde, těm asi jaký vyhejbám, no. Ty jdou tak třeba... To úplně chápu, já. Jak vidím super těžko, je, čau!
Už jo. Ale až takhle se to bere. Když lehne, tak... Zasnil se, pak jí podám ruku, no, zvednu. No tak když vyhrajete, to se příjemně podává ruka, nebo když lehne. A vy jste udělala dvě KO, jako opravdu, že dostala ránu a zvomdlela? Nebo to bylo to jako technický? Na těch minimuších ne, u mě to bylo technický KO. Jo. Že byla tak rozmlácená, první pro zranění tam... ukončený a druhý jako je pro pasivitu soupeřky, že se otáčela hodně a jo, ona nevěděla, kde je chudáku. A vy jste si dávala karneval.